Tak jsme zase zpátky po týdnu a mrkneme se na jednu z nejdůležitějších věcí ohledně odpružení. To je nastavení sagu. To je takový základ, aby vám to kolo mohlo vůbec vlastně správně fungovat v terénu. Tak jdeme na to. Jak vidíte, tak jsem se převlík kompletně do toho, v čem jezdím. Mám tady ještě helmu, baťoch a všechny tyhle věci. Jestli máte baťoch, jezdíte s pitím v něm, tak si to načerpejte vodou. A druhá věc, kterou budete potřebovat, je pumpička na tlumiče. Co to ten sak vlastně je? Sak je ponoření vašich tlumičů pod váhou kola plus vaší váhou, váhou jezdce. A je to nastavení číslo 1, který byste měli udělat, aby ty tlumiče správně fungovaly v terénu. Při tom nastavování se snažte mít na sobě v podstatě fakt všechno, v čem normálně jezdíte. Včetně helmy, včetně baglu, který si naplňte vodou, pokud v něm vozíte pití. Nezapomeňte samozřejmě mít třeba chrániče, boty, prostě tak, jak když jezdíte. A teď už se jdem podívat, jak na to. Než začneme měřit, je důležitý si vypnout všechny komprese. Odkroutit je všechny na mínus, protože ty vám můžou ten sak ovlivňovat. Každý tlumič na sobě má takovýhle okroužek, případně vidlice má úplně to stejný. Začnete tím, že si to kolo postavíte ke zdi, nebo vás někdo podrží, opřete se o loket, o řidítko a stoupnete si oběma nohama na pedály a dáte se do takzvané základní pozice, což je, jak jsem zmiňoval už v minulém videu, zhruba brada nad řídítkama. Prostě pozice, v který jezdíte v technických pasážích. Je důležitý několikrát ten tlumič jakoby propružit a ustálit se v té pozici. Potom přimáčknete ten okroužek zpátky na to gufero toho tlumiče a opatrně slezete směrem dopředu, abyste nezpůsobili zmáčknutí toho tlumiče. Po tomhle zákroku si změříte vzdálenost mezi guferem a tím okroužkem. Některé tlumiče jsou vybavený takovýma stupnicema, ať už jsou to vidlice nebo tlumiče, který vám v uvozovkách ulehčí ten odečet těch hodnot. Ale není to nic těžkého, stačí si to vypočítat. Záleží na vzdálenosti, kterou jste naměřili mezi okroužkem a guferem vůči zdvihu vašeho tlumiče. Obecně by se ten sak na tlumiči měl pohybovat zhruba okolo 20-30% a na sjezd téměř až ke 40%. Ten sak, nebo respektive tohleto nastavení sagu, je takový základní a vy si ho samozřejmě podle osobních preferencí a jezdeckého stylu musíte doladit v terénu. Já doporučuji vzít si do baťohu pumpičku a trošku si s tím pohrát. U mě konkrétně ten tlumič má 63 mm zdvih, já se snažím docílit sagu tak zhruba 28-30%, což je nějakých 17-19 mm. Vypočítáte to úplně jednoduše, vzorec máte tady. Pokud ta vzdálenost, neboli ten sak, je větší, než by měl být, tak prostě jednoduše přifoukneme ten tlumič. Pokud je to naopak, tak naopak vzduch ubereme. Ještě musím zmínit, že každý rám má jiný přepákování a proto v podstatě každý výrobce by měl doporučovat ideální sak pro to přepákování určený. Jak říkám, tohle jsou takové obecné hodnoty, ale můžete se podívat třeba i do manuálu nebo na stránky výrobce vašeho rámu, co je tam doporučený a podle toho se třeba zkusit přizpůsobit i tomu. U vidlice se to dělá úplně stejně. Nasednete na kolo, stoupnete si do základní pozice, párkrát zapružíte a přimáčknete okroužek ke guferu. Opatrně slezete tentokrát směrem dozadu, abyste nezpůsobili zamáčknutí vidlice a změříte tu hodnotu mezi guferem a okroužkem. Případně, jak jsem už zmínil, některé vidlice jsou vybavené tou stupnicí, což vám ulehčí práci. Pokud si ten sak nastavíte správně, ale stále se vám bude ten tlumič zdát například moc tvrdý nebo naopak moc měkký, třeba ke konci zdvihu, nebo naopak uprostřed zdvihu se vám bude propadat, pravděpodobně už to není problém toho sagu, ale dalšího nastavení. Takže komprese nebo případně nastavení objemu vzduchové komory pomocí takzvaných tokenů, ale na tady ty další témata se podíváme třeba někdy příště. Tip na závěr.
Když jezdíte v zimě, což zrovna teď venku je, tak bych doporučil ten sak si měřit venku, nebo to kolo aspoň nechte třeba půl hodiny venku předtím, než si ho budete měřit. Je to důležitý, protože ten vzduch v zimě zmenší svůj objem, takže vám jakoby změkne, plus na sobě máte mnohem víc oblečení než v létě. Když sečtete tyhle ty věci, musíte tam prostě přidat vzduch, abyste zachovali stejný sak. Tak sak máme nastavený. Doufám, že ho máte nastavený i vy. Já pro vás mám ještě bonus, pro vás odběratele mýho kanálu. Za pár dní vyjde video z finále Ligure z Itálie, kde jsem teď strávil 3 dny. A vy odebírejte kanál, pokud nevíte, jak si máte správně nafouknout kolo do terénu a jaký tlak vozit, klikněte sem. A pokud nevíte, jak si máte kolo připravit na zimu, klikněte tady dolů. A já se na vás těším příští týden u MTB Tips. Čau.